Sangalewa, anawam Zamina mina, waka waka, zamina mina sangalewa, anawam Zamina mina. Takže co, už vám moc děkuju, že kamo, hele, když dáme donate gold 300, tak zítra třeba, nebo až to dáme, tak bychom mohli udělat třeba, nevím, něco zase o Robuxy, když tak. Ale jakoby chybí nám 20 korun, takže teď ne ještě. Ne, víte co? Víte, co udělám? Když to splníme, tak giftnu jednoho člena. Jo, až to splníme, tak giftnu člena. Takže chybí 20 korun. Počkejte, mám 240 Elenko a poslátka 40, takže 280 20 korun a když to splníme, tak vám giftnu jednoho člena. 8 lidí, 9 lidí, jo. Jo, kámo, teď si to že já jsem ti jo, jak se jmenuješ, prosím, jak se jmenuješ jenom, protože já mám 68 requestů a já nevím, jak se jmenuješ, jo. Ty kráso, 10 lidí, ty vole. Kámo, vy jste fakt blázínci, ty kráso. Teď se to streamování bez srandy docela dost rozjelo. OK, hele, říkám, dáme 300 koči donate. Kámo! Díky moc, ty kráso. Chat W, prosím, pro ní. Ještě kdo je na streamu, prosím, W pro ní, kámo. Je nejlepší, fakt. Kámo, chat, díky moc, hele, zítra máte donate, kámo. Zítra vám giftnu člena. Vy jste, kámo, jsi blázínek. Hej, díky moc, fakt moc ti děkuju. Fakt moc ti děkuju. Seš fakt nejlepší. Díky moc, hele. Jak se jmenuješ v tom Robloxu, když tak? Kámo, vás je tady 11 vybláznit, kámo, to je... Ty kráso, vy jste nejlepší, chat. Fakt mám vás rád normální chat. Tady žádá jsem tě ochrana. Já ale tady nemůžu najít žádnou ochrana. Tak mi napiš username, hele víš co mi napiš? Napiš mi username. Ne nickname, ale takový ten nick, co je pod username. Ale já si ji přidám, hele chat, počkáme na ní prostě, ona mi, kamo. Ochrana. Jestli ji tady nenajdu podle nicknameu, jestli mi to vůbec poslala správně, jestli se třeba nespletla, jo. Tak dlouho budeš hrát Squid Game, až ještě dořeším tady tu týpečku, protože kámo, ona mi dneska poslala docela dobrý jako donate, takže... Takže já ji chci, aby šla hrát, protože... Ale já ji nemůžu najít, ona mi nějak neodpovídá, hele. Mickey Boháč, kámo. Kámo, proč vás tady je tolik? Kámo, vás je tady 4, 12, ne, 4, 8, 12, 13. Ahoj, můžu se ptát, jak streamuješ obrazku, nikdy mi to nešlo. Já to nestreamuji přes YouTube, ale přes aplikaci Prism Live Studio, jo. Kámo, já tě fakt nemůžu najít, seš tady, hele, 3 minutky jdeme hrát. To bude trvat hodně, chceš hrát. Počkám 2 minuty do 35. Ve 21. Tyjo, vy jste blázni, díky moc, že jste i všichni na streamu. Já jsem moc rád. Tyjo, protože já fakt chci jít hrát a za chvilku taky musím končit, víš. Chceš vůbec dali ten jakoby goal za těch 400, ale zas ne něco extrémního, jo, zas ne odhalení, to by mi spíš uškodilo. Já jsem chtěla právě, aby si nevěděla. Jak jako, aby si nevěděla? Já právě nevím. Jo, takhle jsi to myslela. Já fakt nevím. Chat, tak vyber něco třeba. Kamo, víte co? Máte nějaký nápad za 500, když tak potom? Já fakt nevím, kámo, chat, protože ty nám poslala. Kamo, já nevím, co mám udělat. Tak chcete zítra, chcete i turnaj o to? Byli jsme ve finále, nice. Chat, kamo, prostě to zrovna, kamo. Chat, mám... hezky, ok. Chat, chcete třeba zítra turnaj ve Squid Game o dalších 50 robuxů třeba? Chat, co vy na to? Chat, turnaj v 50
To si budu pamatovat. Dobře, už si nezahraješ. Jo, sračko mi píšeš. Koho máme dál? Domgu. S tím jsem nehrál. Nebo hrál? Ne, 2v2 ne. Pojď kudlis, pojď. Ale byl si dobrý, dík. Ne, já chci nikoho, s kým jsem nebyl, kámo. Čet, ale... Yes, finally. Jo, ještě půjdu s tebou, co to už, neboj. Ale ještě půjdu, ale já chci tady ty 2v2 nebo 5v5. Nechce tady 5v5 chat, je nás tady, no je nás, kámo, 9, takže jeden bych chyběl. On mi zabanoval snajperku, jo. To je sráč. Mě to nevadí, kámo, mě to nevadí. Já si totiž vezmu RPGčku. Takže tak. Vole, já jsem s tebou nebyl, Daniel